Takže právě něco kolem 10. hodiny a začíná to být zajímavý. Jsme tady v oblasti Fajfa nebo Fifa, se to nazývá toto pohoří. A je to vlastně asi jediné místo v Saúdské Arábii, kde se pěstuje bylinka zvaná kát. Naprosto ilegální kát. A je tady toho plný kufr. Mia mia. A tady v Saúdské Arábii to je velice ilegální věc, striktně ilegální. Pašuje se to sem z Jemenu, ale tady by se to mělo pěstovat. A potkali jsme kluky, kteří by to měli dokázat sehnat. Tak mám jet s nima nebo co? A nebo naším autem? Má sednu. Trochu mi to tady připomíná moje oblíbený pohoří Sierra Mazateca v Mexiku. Protože je to vlastně taky možný prales, i když není to až tak. A každopádně na Saúdskou Arábii je to tady velice green, no. Green a fresh. To je vlastně jedna z mála oblastí takových tady, takže určitě doporučuji navštívit a doufejme, že docílíme svého. A tady ty lidi jinak nosí tady kytky na hlavě, zrovna to naše kámoši. Tady koukám, že se pěstuje káva. Podívejte. Tady se pěstuje káva. Kam nás to zase odvezou? Kam se to je hrozný harám tohle. Máte to, myslím. Tak trošku jenom. Víkendově. Jako ty tady žvíkáš tohle, to není dobrý pro muslim. Ale udělá tě to. On má v hubě katu celou dobu, ale jezdí tady s náma a protože není přímo odsud, asi bych řekl, i když jinak se v tom orientuje, v tomhle biznesu, ale není přímo odsud. Takže nám tady takový věci ze života, no. Takže jsem na to fakt zvědavý, co se ženem. Ukazuje nám flašky chlastu a hraní si se samopalem. Není to prdel tady. Není to prdel, protože už jsme objeli asi spousty míst. Všude se ptaj. Jaman. Jaman hine. Jaman. Musíme jít dolů. Kdo ví? On nás tady vozí jako... No prostě jako čuráky. A pořád se ptá na ten kát. On to vysvobuje takhle. No a vlastně pořád nic, jo. Někomu se snaží zavolat, snaží se to sehnat. Ale sám to měl v hubě. To je to... Co je to zásadní, že to měl v hubě. Proto jsem ho zvolil jako ideálního člověka pro naše potřeby, ale zatím týpek už jedem. Tady máš kabelu a pokračujem v dobrodružství, snad to vyjde. Snad jsme správně. ايوه بنادين حمد ور بس تحت حمد ور ذا الحين مره ايوه نحا بابل كيش كوزيت vypadá to prostě a jednoduše jako kát. Takže přeci jen jsme to zvládli. Jo, amigo. Ta příroda, mám z toho fakt radost, že jsme to dokázali zaobstarat a celkově tady v těch horách je to fakt hezký. Tak se proběhlo úspěšně.
právě něco kolem asi půl dvanácté a konečně jsme to sehnali. Konečně to máme a budeme si hrát na králíčky. Vítek má konečně radost. Jednou v životě. Protože ty lidi tady na tom frčej. Má to nějaký důvod, no. Každopádně já jsem velice rád, že jsem se k tomu dostal. Samozřejmě v jiných tady afrických státech je to legální a je to normální, běžná věc. A asi jste se s tím někdo setkali. Pro mě je to zajímavé, že jsem se s tím setkal právě tady v Saúdské, kde to je vlastně ilegální. A hlavně, že jsem toho docílil, protože jsem si to vlastně našel, že se to pěstuje tady v těch horách, což je jediná. A ty kokote, vole, dělají tady bordel, no. Saudi prostě. To jsou zvířata. To jsou prostě zvířata. Takhle se tady staluje. Mhm. Nemáte nic výběr, si rychle dostanete. My jsme si jen milí. Co by dělal? Takže takhle se žere tady, jo? Chadík, nosil ten krem. Ne, sovorodkom. Sovorod na obec. Takže tohle je vlastně nejúrodnější asi část Saúdské Arábie. Jsme ve výšce 1700 výškových metrů. Pěstuje se tady káva, kata, ale i všelijaký ovoce a tak. A je to tady velice příjemná změna. No. Velice příjemná změna, protože je to tady prostě fresh. Není to jenom písek. Saúdská není jenom písek. Až mě to docela překvapuje. Jsem rád, že jsme sem zavítali a určitě doporučuji. A Riad. Riad al-Hin. Aha. A Oman. Ruh ala Oman. Aha. Bardo Oman. Di Oman, Pakistan. Pakistan. Mhm. Lama tarja Saudiya. Nevím. Saudiya, Mia Mia. Chce to na sejda to skvěle. Na volant. Kam to vypne? Tak by čekala i na volant. Uvidíme. Nice. Šukran, šukran. Paráda. Takže nakonec jsme to všechno obstarali zdarma. Ani z toho nemám radost, já bych mu klidně něco dal, ale... To bude svůj zůra, ne? Tam svůj zůra. Co zůra, svůj... Místní muži tady podporujou LGBT komunitu a nosejí na hlavě kytky. Píšou na internetu, že prej tady ten národ je hrozně negativní a chtějí nás tady zabít a zastřelit a nepřipouštějí mezi sebe nový lidi. Marhaba, marhaba. Ale co to máš tady, kluku? Ale to se váma, počkej ještě. Salam alaikum salam. You speak English? Yes. We are from Czech Republic. What? Czech Republic. Cheek. Cheek. Aha. Tady to už je pořádný Vidlákov. A četli jsme takový článek, jak psali, že tady lidi mezi sebe nikoho nepouštějí a tak. Úplný píčoviny, no. Jsou tady všichni velice otevření a dokonce se tu otvírá i nová cesta. Ach jaj, takže zdarec, sranec, konečně jsme zase v kraji, kde
Nás každý chce zastavit, každý chce fotit. Zdarec. A další. Hello. A Medina? Mhm. Jak se to tam jmenuje? Takže pokud se vám video líbilo, samozřejmě zanechte like. Co si o tom myslíte, napište do komentářů. A dneska tady máme pro členy kanálu a samozřejmě pro členy sekty na Hero Hero bonus. Asi 10-minutový trip report a povídání o té Katě. A já jsem s tím sám spokojený, protože se mi to líbí. Přijde mi, že to má už nějakou takovou úroveň a hlavně to bylo zajímavý. Měl jsem tady z toho zážitku. Mám z toho radost. Dneska je druhý den. Včera jsme ujeli nějakých 450 km. Čeká nás dalších kurevsky hodně, takže musíme pospíchat. A tady za náma je přírodní rezervace, kde byl naposledy spatřen ve volné přírodě přímo rožec, nevím jak se jmenuje. On byl jakože v přírodě vyhuben, ale nechali je v zajetí a teďko nejpomalu vypouštějí zpátky. Měli by tam taky žít štrosy a je tady hlavně, čím je to známý, že je tady písek. Ano. Je to známý tím, že je tady písek. A to je tak všechno, no, takže říkám, pokud někdo náhodou byste chtěli se stát členem kanálu, tak to udělejte, pokud ne, tak se na to vyserte, ale říkám vám, bude tam to video, respektive už tam je. A můžete se těšit na další skvělý videa. Takže zdarec sranec a jedu dál. Lama! Zdarec sranec! Kurva.